Tak, tady se podíváme na nějaký zprávičky. 4 oplí Slováci havarovali s autem, skončilo v potoce. Tvrdí, že všichni seděli vzadu. To je něco tak kouzelného. To obdivuju. Seniori Bruntále jsou ti nejaktivnější luštitelé křížovek. To se nedivím, protože v Bruntále to je jedna z oblíbených zábav. A teďko tady mám ukázku, to jsem vám chtěl doporučit jako ranní protažení. Pokud se chcete trošku protáhnout, tak tohle se mně zdá úplně ideální. A uvidíte, jak je to vlastně jednoduchý. Je to z Indie. To je něco jako 7 Tibeťanů, tak ale v indický verzi. Ona dělá světový rekord, je jí 13. A trvá to minutu. Já jsem si to musel pustit ještě jednou, to video, protože já jsem se chtěl podívat, jestli tady má nějaký zarážky na nohy. Nemá. Je to na hranici domácího násilí teda, no. Ale jde o světový rekord. Konec. Gratulujeme, to by bylo pro dnešek všechno.